statisícové dluhy, pravidelná návštěva exekutora a celý byt oblepený žlutými nálepkami exekuce. Tak do této situace se dostala Jana Horáková ze Svitav. Stalo se tak poté, co se jí konečně po letech začalo dařit a z ulice se dostala do vlastního nájmu. Právě na ten okamžik čekalo přes 30 exekutorů. Našipili a pijou doteď. A tak jsme se prostě nepohodli, jednoho dne jsem odešla. Život na ulici ale nebyl správné řešení, což už dnes Jana moc dobře ví, ale bohužel pozdě. Jaký dopad to na ní může mít? V tu dobu absolutně neřešila. Dopravovala jsem se jízdou na černou po Praze, protože jsem skončila v Praze. Po několika letech se sebrala a šla do azylového domu, kde vychovávala bez partnera narozené 3 děti. Potom si paní Jana i s dětmi našla bydlení a myslela, že to nejhorší je už za ní, jenže nebylo. Ozvali se exekutoři. Protože do té doby jsem vlastně byla po ubytovnách. Na prvního exekutora snad nikdy nezapomene. V první přišly dopravní podniky, no, to jako opravdu ty byly rychlí. A za 200 korun vlastně na těch 15 tisíc, tak když jich máte 25, tak je to docela závod, že? No to je ta jízda na černou době na ulici. No. To je ale už minulost. Jana už dlouhou dobu pracuje. Platím, vlastně strávají mi to všechno s platou, že jo, ale to nejde zachránit. Když přišel exekutor, který už i tak její skromně vybavený byt oblepil, začala pomýšlet na to nejhorší. Zrovna nedávno, když přijel, tak to jsem myslela, že půjdu se hodit fakt už pro vás jako. Kolik si myslíte, že vlastně dneska ty dluhy, včetně navýšení, kolik řádově podle vás mohou dělat? No, tak to myslím, že i včetně navýšení to bude kolem 700-800 tisíc. Dokážete to někdy zaplatit, nebo máte pocit, že to nezaplatím. Což se jí ani v nejmenším nedivíme. Uživit sebe a 3 děti s platem 13 tisíc je už samo o sobě téměř nemožné. A do toho ještě obrovské exekuce. No, tak beznadějný to je, že sama si za to můžu, to jako nikomu nevymlouvám nebo neříkám, ale na něco nemáte, většině něco musíte posouvat, jednou nájem, jednou elektriku. Co kdyby jsem tady pro vás měl jednu takovou drobnost? Pomohlo by vám to lansta? Pomohlo. A tady teda máte na to živobytí, na to, abyste prostě aspoň něco mohla zaplatit. Skutečných 10 tisíc, ty jsou vaše. Děkuju. To dám hned na nájem a na elektriku. Děkuju moc krát. Možná se ptáte, proč zrovna pomáháme člověku, který dluží ostatním. Za nás je odpověď jednoduchá. Přijde vám normální, že třeba dluh na zdravotním pojištění se z pokut a penálí dostane až na takovouhle částku? Pojišťovna, kde mám dluh nějakých do 5 tisíc a z toho 55 tisíc penále. A stoupá to nadále. A právě to je kvůli naší legislativě zcela běžná praxe. Dlužníka nezničí samotný dluh, ale pokuty a penále, které jsou o několik stovek procent vyšší než samotný dluh. Pro televizi Barrandov, Martin Hlaváček. Myslíte, že váš život už nezvládáte? Snažíte se zabezpečit rodinu? Postarat se o blízké a přesto vám pořád chybí ona kapka štěstí? Nemáte v životě žádné jistoty? Potřebujete podporu? Nebojte se nám napsat. My vám pomůžeme. Své příběhy nám posílejte na pomáháme@barrandov.tv.